Společnost Fitbi jsem já se svojí kolegyní Margaretou Iliopoulou založil před více než 10 lety. Primárně to byla firma založená za účelem poradenství v oblasti léčebné výživy, to znamená, na začátku jsme pracovali s osobami s vysokou hladinou cholesterolu a podobně, ale už od začátku se na nás obraceli sportovci, ať už výkonnostní nebo vrcholoví, kteří chtěli poradit s přípravou v rámci nějakého důležitého výkonu, to znamená, jak se stravovat před zápasem, jak se stravovat před turnajem a podobně. Takže po těch 10 letech vlastně Fitbi má 3 takové větve, kterým se věnuje naprosto v plně, a to je sportovní výživa vrcholových sportovců, kterou zaštiťuji já. Potom máme 2 větve zaměřenou na mládež, a to je výživa dětí a sportujících dětí, to znamená sportovní výživa dětí a mládeže. Tam využíváme zkušenosti, které jsme získali v rámci zakládání regionálních fotbalových akademií FACHERu, což byl projekt, kterého jsme se zúčastňovali více než 5 let. No a potom je to výživa dětí, které tolik nesportují, ale potřebují poradit třeba s potravinovými alergiemi nebo s nadváhou, případně s nějakými jinými zdravotními obtížemi, které jsou ovlivnitelné stravou. No a poslední sekce je léčebná výživa dospělých, to znamená léčba pomocí stravy vysoké hladiny cholesterolu, vysokého krevního tlaku a samozřejmě nadváhy a obezity. V rámci firmy tady v Praze máme 5 nutričních terapeutů plus v regionu máme dalších 5 spolupracujících nutričních poraden, které v podstatě fungují jako jeden celek, takže jsme schopni poskytovat i v rámci jednotlivých regionů poradenství jak v oblasti sportovní výživy, tak v oblasti léčebné výživy. Máme v současné době poměrně velkou databázi spolupracujících sportovců, nejvíce asi fotbalistů, ale máme spolupráci s hokejisty, beach volejbalisty, poměrně velkou skupinu zaujímají i borci, kteří a borky některé se zabývají bojovými sporty, protože já sám se poměrně dlouhou dobu bojovým sportům věnuji, takže i z této oblasti máme poměrně velkou skupinu osob a v podstatě jsme zaměřeni na takové té oblasti příprava na důležité turnaje a podpora stravou nebo podpora regenerace po turnajích, jak zlepšit výkon, jak udržet dlouhodobě formu. To všechno jsou oblasti, kterými se zabýváme a které si myslím, že už máme za tu dobu tak vyzkoušené, že si myslím, že v tuto chvíli poskytujeme jedno z nejlepších poradenství v rámci České republiky. A co je důležité, jsme praktici, to znamená, vycházíme z praktických zkušeností, z dlouholetých zkušeností, a zároveň všichni intenzivně se vzděláváme. Já pracuji více než 20 let v Institutu klinické a experimentální medicíny v laboratoři na výzkum aterosklerózy, takže to propojení s tou vědou pořád mám a pořád zjišťuji nové informace a trendy týkající se výživy. Moje kolegyně pracovaly poměrně dlouho ve špičkových nemocnicích jako nutriční terapeutky a dále pracují třeba jako vysokoškolští pedagogové na vysokých školách a pracují s studenty a vedou diplomové práce a podobně. To znamená, pořád se vzděláváme a získáváme nové informace, takže jsme neustrnuli, ale přidáváme k tomu to, co je důležité, a to je ta praxe. Protože dneska bohužel ta praxe je něco, co spoustě různých poradů chybí a oni vychází pouze z načtených informací, což u nás je podpořeno právě tou dlouholetou zkušeností, která dneska překročila 10 let. V rámci diagnostiky, které poskytujeme, máme poměrně velkou skupinu přístrojů, které vlastně jsou schopny nám podat poměrně přesné informace o tělesném složení, ale i třeba stavu metabolismu, takže používáme nejpřesnější přístroje na měření tělesného složení, a to jsou přístroje InBody 770 a InBody S10, přičemž ten InBody S10 se hodně zaměřuje i na práci s lymfatickým systémem a s vodní bilancí jako tou takovou, což je velmi důležitá oblast, která zajímá vrcholové sportovce, protože lymfatická oblast a oblast vodní bilance souvisí s regenerací, s léčbou zranění, předcházení zraněním a podobně. Dále potom rychlost metabolismu a jeho vlastní fungování jsme schopni měřit v rámci nepřímé kalorimetrie. To jsme jedni z mála, kteří mají tento přístroj k dispozici a v soukromém sektoru, pokud vím, jsme jediní, a to je přístroj, který vám vlastně spočítá a zjistí na základě vašeho dechu a složení vašeho dechu, jak spotřebováváte bílkoviny, sacharidy a tuky jako zdroje energie v klidu, ale co je důležité pro sportovce, tak jsme schopni i zjistit, jak se mění tyto poměry v rámci stresové zátěže, třeba před zápasem nebo před turnajem, a jaké je potřeba vlastně na základě těchto informací upravit stravu tak, aby ten turnaj nebo ten zápas, ten sportovec zvládl v co nejlepší kondici a pokud možno mu, jak se říká v kluce, nedošlo a byl chudák tam potom vystřídaný nebo musel končit z důvodu naprostého vyčerpání.
Dále potom tady máme k dispozici špičkové fyzioterapeuty, kteří v podstatě v tuto chvíli pracují i v rámci různých svých postupů na regeneraci, rekondici, ale i návrat těch pozranění a podobně. Připravujeme i spolupráci na bázi tenzitometrické desky, což je deska, která měří kvalitu chůze a v podstatě kvalitu došlapu, a je to něco, co třeba zase sportovci hodně ocení, protože my na základě toho jsme schopni vybalancovat správné nastavení třeba ortopedických vložek nebo obecných vložek do bot tak, aby nedocházelo poškozování kotníků a kolen. Takže to je oblast teďka, kterou otevíráme zcela nově. No a potom tady máme takové přístroje, jako je ultrazvuková denzitometrie, což je přístroj, který měří kostní hustotu. To znamená, když mi například v rámci měření tělesného složení nám vyjde informace, že ten sportovec má riziko snížené kostní hustoty, takzvané únavových zlomenin a podobně, nebo nízké kostní denzity začínající osteoporózy, která může být způsobena intenzivní fyzickou zátěží a nedostatečnou stravou, anebo velkým růstem do výšky, kdy to tělo to vlastně nestíhá, ty kosti začínají být křehké, tak to můžeme potvrdit právě tou ultrazvukovou denzitometrií. A potom máme ještě přístroje, které měří pravidelnost srdečního rytmu a vlastně schopnost reagovat na stres v rámci stahování a roztahování cév, a to je v rámci nezvaného pletismografu nebo pletismografie. Takže my vlastně poskytujeme kromě toho výživového poradenství na základě měření tělesného složení spoustu doprovodných činností, včetně fyzioterapie, tak, aby jsme byli schopni poskytovat komplexní služby a v podstatě ten člověk nebyl nucen obcházet půlku města nebo půlku republiky, aby dostal tu službu, kterou potřebuje, to znamená rehabilitaci, rekondici, případně fyzioterapii, ale my byli jsme to schopni poskytnout na jednom místě. V rámci dlouhodobých spoluprací já jsem velmi rád, že jsme se domluvili s projektem ForSport, protože si myslím, že to projekt, který má šanci zase velkou skupinu aktivních sportovců posunout o kousíček dál v rámci jejich výkonnosti a v rámci jejich představ o tom, co by chtěli dokázat. Takže my jsme se do toho projektu zapojili jako nutriční poradna zabývající se sportovní výživou plus výživou zaměřenou na sportovní výkon. Zapojujeme i se v rámci třeba měření nepřímou kalorimetrií na stanovení přesného jídelníčku v rámci třeba důležitých zápasů nebo důležitých turnajů, a máme i skupinu fyzioterapeutů, kteří nám pomáhají v rámci třeba léčby po zraněních nebo léčby, které jsou pomocné v rámci třeba kompenzací, které jsou způsobeny různým přetížením a svalovými disbalancemi a podobně. To znamená, je tam ta část jak výživová, tak je tam i ta část fyzioterapeutická. Děkujeme za podporu našim partnerům.